Takže, co teďka? Teďka si vemu něco na hlavu. To znamená, že jsem tady někde něco měl. Ale počkat. Hlavu nemám, jenom nohy. Nohy, trenky mi za chvíli taky bouchnou, ty si vemu. Budu muset postavit nějaký další pece, protože tohle to je moc pomalý. Tak si to vemu. Železná ruda. Tam nějakou šoupnu a abych se zbavil levelů, tak bych si mohl tady enchantnout knížku. Co pak nám to dá? Lehkost pírka. Co to sakra je? Lehkost pírka. To bude asi na luk, ne? Něco. Tak buď to na něj nejde, anebo to je na něco jiného. Co když to zkusím dát na boty? Ahle. Aha, nebude to náhodou. Protipadání z výšky. To by se mi hodilo. To by se mi hodilo. Takže já si vyrobím diamantové boty a rovnou si je enchantnu, ale na to už nebudu mít. To už nebudu mít level. Takhle, to chce 6, tady s diamantema to bude moc chtít možná ještě víc. Jestli to zatím schovám. A jo, tady si postavím ty další pece, asi nad to někam, nebo já nevím, ale to je úplně jedno, protože raz, dva, tři, čtyři. Tak, jedna. Sakra. Moc hezký to není. Takže sem šoupnu nějaký uhlí. Vypaluj. Uhlí vypaluj. Nějaký tady. Plno. A tady mám ještě zbytek. Tak. Tak se mi to líbí. Počkat. Nějaký uhlí si sebou vemu. Tak, co jsem to chtěl? Já ještě mám nedoskoumanou tu jednu. No, jednu jeskyň. Tohle bych si mohl nechat, nebo nemohl, nebo co? Tohle to rozhodně si schovám. No. Koleje. Si sebou můžu. No, na co? Na co, na co, na co. Šutry si dám sem. No a teďka já bych šel buď zase proskoumávat. Ale nejdřív bych chtěl zkusit si opravit Krumpyho. Opravit. Já to musím další krumpáč k tomu. A taky diamantový. Ne, nebo diamanty jenom. To bych chtěl moc. Jeden. Takhle, takhle. Ještě zkusím jednu věc. Co když tam dám dva diamanty? Sakra.
No, tak to ne. To si ho tady rovnou nechám a můžu zase pokračovat tady s tím hnusným. Tohle bych mohl opravit. Půlka, no. Zase bude chtít milion, no. Kouknu se, co to chce. Tenhle a tenhle. Cože? Jsou normální? To radši nebudu bojovat. No, takže to jsme si vyzkoušeli. No, a buď to 15, no, co tady? Že bych to tam ještě proskoumal, nakopal si něco, to bych mohl, ale musím si sebou vzít dřevo. Na tom jsem minule dojel. Takže tady to tmavý si vemu. Špalky. To už mi nikdy nedojde. Rovnou si nějaký tady rozeberu. Rovnou to je pěkně hnusný. Ne, to bude moc. Dobře, tak kolik? Jo, akorát. Tak teď ještě na to šoupnu tohleto. Tak uhlí tam najdu. Železo si nějaký nechám, ale nemusím otáhat všechno. To by mohlo stačit. Teoreticky snad jo. Aby mi zase něco nedošlo důležitý. Tady to zlato tady někde nechám, kde mám věci. Tady. Zlato. Šutry si můžu nechat, tohle. Vozejk. Koleje tam stavět nebudu, takže tohle můžu zatím vysadit. No já asi jdu. Mám všechno, meč mám, krumpáč, lopatu. Tímhle můžu střílet, louče mám, dřevo mám, uhlí si nakopu. No tak to je asi všechno. Nemám akorát helmu. To bych si mohl ještě vyrobit. Tak jo. Jak to tady vypadá? Bude tma, takže já ještě počkám na tmu. To vypadá tady. Jste mimo, tady to vyschlo, nebo jsem to udupal spíš. A stejně to roste tam a tam. Tady vlastně to roste tam. No dobrý, radši jdu zpátky. Ještě si tady mezi tím můžu vzpomenout, na co jsem zapomněl. Co bych ještě tak mohl potřebovat? Kýbl s vodou mám. Tady asi nic. Tady asi taky nic. No, hlavně to dřevo, no. Bych si měl asi radši ještě někde nasekat nějaký dřevo, než tam vlezu. Jo, to si radši ještě nakácím cestou. No, to bych si ale neměl brát zase tady to tmavý, protože mi to bude zabírat dva sloty potom, že jo, tam se budou všude duby, ale tady to už mi dohořelo. Takže se můžu dát ještě to zlato. Samozřejmě tady, že jo. Zalehnu a jdu do dolů. Tam to doproskoumám. A ještě tady mám tady těch pár kolejí, co kdybych ještě. Tady jsem měl ještě nějaký zlato. Tady pět zlata.
Co mi zase nebude chtít jet zase až sem. Ale to už je kousek, já si na to počkám a pak si to tam vyložím někde. Ať nemusím jezdit sem tam. No, to je už je chvilka. Naval. Naval. To sem. No. Tak já se tady zatím porozhlídnu. To je Jouda. Tady to teda vypadá. Creepři. To tady zdemolovali. Bych to nějak upravil, ale nevím, jestli se mi úplně chce. Ještě takový pomalý. Co tady s tím, jako můžu maximálně zazdít tady toho Joudu vykopat ven. Pojď, prosím tě. No. Takže tuhle hlínu použiju zpátky. Tam světlo, nebo tamhle je sice louč, ale nevím, jestli to bude stačit teda. Tady si vemu pár šutrů, abych to trošku zadělal. Když už jsem v tom. Bude za chvíli kamenej ostrov tohleto. No dobrý, no. Zase tenhle hnusný krumpáč, fuj. Ale uhlí a tma. Je to tady nějaký rozhozený. Tak. No, zase na druhou stranu. Kdybych ten ostrov tady celý osvětlil. Tak by se tady nic nejevilo a nic by mi tady nebouchalo. Jenže to by se tady zase nejevilo vůbec nic. A občas je dobrý, když se tady něco zjeví a já to sejmu. No co tady ty katakomby divný. To tady asi nechám. Mám tady ty evidentní díry. Tohle takhle hezky zaplácnu a je. Pak se vyndám. Vydám, nevyndám se. Vydám se kolem a do díry. To doprozkoumám. Dostavím koleje, dostanu ocenění a nazdár. Můžu hrát znova třeba. Tak, teďka už tady zase bude tma. Tohle vrátím. Tady to jsem vyjel, tohle to ještě. Ještě šest. Jo, takže to ale ani nepoberu snad, ne? No, uvidím, kolik z toho vznikne kolejí. Můžu zatím vyrobit. To znamená tohle. Tak a tak. Jo. Tak a tak. Takovýho plejtvání. No už stejně já to nemám dřevo, to určitě to tam dávám, no. A teď, hohoho. Ho, ho. A z toho můžu dělat železní bloky. Takhle.
A železní dveře. No, takže z tohohle ještě potřebuju prkna z prken. Klacky. Z klacků nějaký koleje ještě. Tak. Teď to sem. Tady mám ještě železo. To už si asi radši nechám. Tohle mi bude zatím stačit. Takže to ještě hoří. No, je to rozhořený. Tak, takhle si přidám. Tak a tak. A jo, počkat, oni chtějí asi. Co to chtěli, tady ten humus jenom. Tak, zkouška. Tohle a humus. Jo. Tak, 39. No, nic moc. Snad mi to bude stačit. Takže zlato vrátím, humus vrátím. To je asi všechno. Tak mám nějakou hlínu zbytečnou a nechám si ji. Tak. Už zase bude tmá, ne? Ale stejně půjdu do dolu, takže to je jedno. Tak, doufám, že jsem nic důležitého nezapomněl. Musí vozejk. Jídlo. 8 jídla, to je docela málo. Ještě si vemu nějaký jídlo. Ohle. Co tohle za drzost? No, nechám to tady. Nebudu se teď zdržovat, tohle taky vyrostlo. Jsem to chtěl jídlo. Tak. Teď už je to snad všechno. Kam mě to veze? Tak. Jeď. Já jsem na něco zapomněl. Tralala. Ale to vyrobím. Nemám ty druhý pochodně, ty červený. Ale tak já zatímco tady jedu, si můžu sundat boty. Oblíknout ty lepší. Tady mám nějak prázdno v tom inventáři. Tohle se bude hodit. Jo, musím si nakopat ty, nakácet nějaký stromy, tohle můžu zahodit. Tohle jsem si sebou zrovna tahat nemusel, jsem si mohl odložit. Ale kvůli tomu zpátky nepojedu. Teď bych se ještě mohl podívat, jestli mám něco v té bedně. No, budu muset vystoupit tam někde. Jestli poznám, kde to je. Tak, teď už je to v pohodě z kopečka. Jaký vobíščky tady má. Aby to bylo co nejdelší a nějak mi to nepomáhá. Si pak zjistím, že stačí položit jedny koleje a už to bude akorát. Tak to naštěstí nezjistím. Takže mě to nebude ani štvát. I kdyby to bylo pravda. Stromy. Musím nakopat nějaký dřevo. No, slepce. Kde to bylo, až tamhle, že jo? To je taková menší obíščka. Železo. Tak a tamhle to bude. Tam musím udělat speciální zastavení. Se nějak rozmnožili tyhle chobotnice, nebo co to je?
To nestihnu. Oni mě přepadnou do té doby. Co dáme to za ostrov? Na něj jsem asi jel. Odsaď ne. No, uvidíme. Já musím se vystoupit. Puste mě. Ne, to nechci. Jsem tady nějak pozdě. Tam bych se mohl vyspat. Takže dvě věci potřebuji udělat. Dřevo. Z toho udělat bednu? Ne, jo. Tady náhodou někde, někde jsem tady měl, no. A pak ještě vytvořit tuhle bednu. Do té bedny šoupnu bedínka, bude plná kolejnic. Bych někde zařval, aby to nebylo i se vším. A to je všechno. Asi jo, teď už si vemu jenom dřevo. Nějaký tmavý. Už nikdy nechci dopadnout jako minule. Skončím na nedostatek dřeva. Tak ještě tady ty. Ono se zdá, že je ho vždycky dost. A pak najednou už není. Kolik ho mám? 39, furt málo. No, to vím. No, ještě tady to tady stejně překáží všechno. Tak, a co ten ostrov? Kam vedou ty koleje vůbec? Vedou někam jinam. No, prostě ostrov, na kterém jsem nebyl, to byl boss. Tam jsem určitě byl. Ještě tamhle vidím nějaký podezřelý strom. Takový mrňavej, co to je? Takový mrzáci. Kolik to mám? 54. Tak to si ještě tady vemu. Puste mě. Co je tohleto? To tady. A to už budu mít asi plno. Akorát. Tak. Teď ještě najít ten důl. Se tady musím vrátit po kolejích. To je asi tudy. Tady to bude někde. To ono. Jo, to bude ono. Hele. Skeleťák. Nevíš co? No. Železo. Zhůru do hlubin. Jdu se ztratit. Au, malým jsem se zabil. Místo abych se ztratil jenom. Je takový šoky. Ty jeskyně na mě vůbec nejsou hodný. Tohle bylo slepý, ne? No, není zatím náhodou něco. A tady na mě číhá dřevo. No, já se musím sesekat dolů. Slyším pavouka. Nechte mě. Všude byl. A než najdu ty cesty, kde jsem nebyl, teď bych si to měl nějak označit, abych věděl.
Takže se tady mám podívat nahoru. Já tady zase budu bloudit a nebudu vědět, že pohled nahoru všechno spasí. A hele, tady se někdo koupé. Ze všech stran. Nechte mě, nechte mě. Já jsem nic neudělal. Já jsem šel jenom podrbat a... Kde se vzal ten druhý? To je uvítání teda. Pavouku. Já jdu zastavit vodu. Já nic. Sakra vedle. Neřvi. Slyším Endermana. To mě nezajímá. No, tohle už mě zajímá. Ty jsi štupej. Pojďte taky. Jediný pavouk byl odvážný, jo. Ale co kdybych ti takhle skopnul? A co ty? Ty taky. Taky si to vyzkoušej. No tak. Tak nejdřív ty jenom. No, ještě jeden. Tak. No, tak jsme se zasmáli. Ale radši tady zabezpečím trochu. Sakra, tady je věcí, že nevím, co dřív. Takže zlat. Ah, už to se začíná. Nevím, jestli jsem vyladil zvuk teďka, že bych to měl mít správně, ale stejně mě furt děsej. Šmarja, pano. Nevidíš, že tady prostě míru milovně těžím? Stejně co šmajdalo. No tady jsem byl, tak zombíci kde se tady berou? Dejte všechno. Až jsem z toho dostal hlad. Tamhle jsem nebyl. No, je to zajímavý. No, vemu si tady pár uhlí, abych měl na pochodně. A chtělo by to ten diamantový už zase něco. Moc tma na vás, nebo co? Yeah, diamanty. Se slyším... No kde ty se tady? To snad není možný. No... Je to normální tohleto? Rychle to vykopat a... zjistit, kde se berou. Když vám to nebude tak jednoduchý, tady toho je. No. Tohle si vemu. Jeden. Aha, ono ještě tam víc. No, pane, jo. O, ho, ho. Není tady láva pod tím náhodou? Bych teda opravdu... Co sakra tady jich je? No tak to kdybych věděl. Tak bych si je stejně radši asi vzal, protože jak tak koukám, tak toho lootingu nebo fortune nebo co to je, se asi nedočkám. No, 7 diamantů, tak to je pěkný. Ale tuhle hlínu si sebou vemu. To tady plejtovat nebudu, protože mám ďábelský plán. No. Ale já jsem chtěl původně nejdřív... Nejdřív jsem chtěl
sem a tady spadnou do lávy i s těma diamantama. Si mám zlato a ten rudy už nechci. To už mám určitě dost. 48, jasný. Kde seš? Někde tady chrochtaj. Fuj. Vůbec se mi to nelíbí. Děsivé. Když už tady není nic, co by mě zabilo, tak tady vybavne netopír. No. Dej mi toho. Tohle si ještě vemu. Tohle taky. No a teďka to znamená, že nesmím umřít, protože mám diamanty. Obyčejně jsem i odložit, jsem tady někde. No a se stejně tudy snad budu vracet za chvíli někudy, já už stejně nevím, kudy jsem přišel. Bych se dal k východu. A ne, přece neumřu, nejsem taková lama. Postlivec někde. No, všichni. Ten kostlivec stejně někde rachtá, ale nejde. Už mám zase level 22, jo. Cože? Kde jsem to vzal? Jsem tak dobrý, že v životu ani nevím. Teď jsem měl level 4, ne? Zombo, tohle je stejně slepý. Nebo ne? Vypadá to slepě, ale radši stejně ještě porozhlídnu. Tak co ten zomba zmizel určitě. Nezmizel. Tak. Bohem. Tady je ten kostlivec. Zachrasti. To je někde chrastí, no. Ale... Hola, co pak to tu máme? Slimák. Zabijeme. No tak. Aha, tamhle jsem byl s tou s tím špatným světlem. To jich měl vyměnit. A teď jsem to zazděl, že tady nic není. Dobře, já tomu věřím, co je tohleto tady. Čá drzá voda tady. Vyřešeno. Se ani nedá vylíst. No.
To vemu někam náhodně. Uvidím, kde vylezu. Vědět. Aha. Tady vím, že jsem byl. Tady si to pamatuju. Ale to je hned u začátku. No, tak bych tady mohl rovnou si takhle vytvořit bednu. A se musím ještě i s tím kravťákem. Hrozná spotřeba. Takhle. Tom vytvořím bednu, do ní šoupnu diamanty. Tohle můžu taky. Proč tady mám jedno železo, to nepoužiju. Slizy. Co ještě nechci ztratit? Tady vozejky. Tohleto. Lopatu tak. Kde se tady zase vzal? Někde ze zhora. Teď můžu bezstarostně prohledávat. Jo, ale to neznamená, že můžu chcípnout, protože mám hodně levelů. Takže já jdu třeba tudy. Jo. Tak to jo. Přezombeno tady. Proč to tady nemám označený, že tady nic není? Ale tady může něco bejt. Doufám, že ne, abych to taky zazdil. Vypadá, že docela jo. To někam vede. Aha, tady jsem nebyl. Haha. Ale tady to mám označený, jsem sem chtěl jít. Ale už jsem se k tomu nedostal. To je na nic. Tady to, jak tak koukám, dopadne stejně. Tak to nebyl moc velký úspěch tohle. Ale. Kolik mám uhlí? 19, to je dost. To si ještě jedno vemu. No, sakra, kam teď? No tak já půjdu tudy. Nikam jinam to nejde. Jsem se tam mohl nějak označit zase. Když to bylo slepý, to bylo tam a tam. Tam. Mám dost. Jen tak znovu jsem si kopnul do uhlí. Tohle to vypadá jako, že je to tady zazděný a přitom není. To musím zničit, mohlo by mě to mást. Já nemám lopatu. Tak nic. Teď na který straně? Creeper. Na jednu stranu jsem šel, když už jsem neměl světlo. Čekat, tudy je domov. Takže já si to tady takhle označím. Já vím, že jsem tady bloudil. Musím jít tam. Tak a teďka nevím, jestli jsem přišel tudy.
Na jedné straně jsem to měl málo proskoumaný, tak to zkoumnu tudy. Tohle je slepý, takže to hned zazdím. Je to poznat. Radši zazdím tady. To už je lepší. Co je tohleto tady? Je taky nic. Tak to taky zazdím. Tak. Takže sem. Tam ani tam nemusím. Takže tenhle most je tady úplně na prd. Tudy jsem přišel, takže já se to ještě porozhlídnu. Tady takhle z vejšky, abych mohl hezky spadnout. Jo, tamhle budou ty diamanty. Takže jediná cesta vede sem a to bude... To rozhodně nebude slepý. To jsem tady nad tím. To jsem tady doma. A já tě vidím. Ty parchante. To je tady takhle propojený. Zákeřně. Sakra, těch tady je. No, moc nekoukej. No, tady, když už jsem znovu natáhl, tak ještě tady toho, tak. A tamhle další. A tamhle další. Sakra, tady jich je. Mňou. Mám nataženo, ještě někdo, pojďte. Tak nic, no. Já si tady takhle slezu. Nic nebylo, že jo. Jako vždy. Tady bych to mohl trochu osvítit. Nějakej... Bludnej kořen bych potřeboval, abych u něj zakop. Diamantíky. Se voda. Nemám rád. To někam vede. Se nejdřív porozhlídnu tady dál. To si pamatuju, že jsem to tady zkoumal. Když se tam šel podívat, to tam nic zajímavého nebude. Radši půjdu tudy. Někde najít něco, co jsem ještě neprozkoumal. Dvě. Vylouče, co to znamená? Určitě nic. 150 cest na všechny strany. Si vyberu tuhle. To jsem si moc nepomohl. Koukám, že tady ty slepý chodby asi, nebo ty neprozkoumaný asi jen tak nenajdu. Slepý. Ha, zazdím. Můžu tudy a tudy, takže tady to zazdím takhle. Začínají mi docházet čutry. Fajn.
stejně nevíde. Takhle. Je zase nějaký kostěl, ale doufám, že někde hoří. Dělá takový hořlavý zvuky. Dejte mi nějaký šutry. Jo, on nehoří, on chce hodit do lávy, parchant. Zomba. Já si tady chci postavit schody do nebe. Oni mě nenechají. Tak. No, jasně, poznám, že se tudy chci vrátit. Co je tady? Tady je nic. Ale slyším tady vpravo někde zombu. Nebude tady. Nebude, tak já si ho najdu. Normálně bych to tady zazděl, ale jelikož tady budu hledat zombáka. Tak zamruč. Řekl, že bude někde nade mnou. By měl být opravdu někde. Ha! Našel jsem něco tmavýho. Pojď sem. Ty taky. Ježiš, ty už si nemusel. Kolik vás tady je? Já jsem slyšel, že tady někdo šoupe nohama. Je, si to useknu. Že bych si tady radši naznačil takhle východ. Radši jo. Tím nic neskazím. Až mi dochází, že se pochodně budu se vyrobit. Se tady někdo chrochní. No hele, Ender. Endermeňák. Železo, navalte. Je, už tady se někdo rachtá. Slepice, jo. Jsou ty důlní slepice někde. F3. No, jaká důlní slepice. Ale dát ji nebudu. Takže tady můžu dolů a tady jsem byl. A tamhle jsem nebyl. Tak nejdřív se podívám sem. Tady to vypadalo zajímavě. Ty tím! To se dělá bouchat u člověka, když jí. Tady celý rozmátili. Budeš tak dlouho štvát, až tě opravdu sejmu. Tak tohle to zazdím. No nevím, jestli je to z toho moc pochopitelný, ale tady zase syčí něco. Nějaký pavouk. Slepota.
Slepota. Tebe sejmu. Cože? To jsem nečekal. On chcíp? Asi se portnul do lávy, ne? Nebo to jenom hraje? To byl zvuk, jako kdybych chcípnul. Aha, on to simuluje. Někde něco dělá. To jsem přesně myslel, že se stane. Fuj. Jsem si chtěl vyrobit pochodně, si říkám, objeví se tady. A zmasí mě. Taky se objevil, málo mě zmasil. Radši pryč. Radši pryč. Co s tím? Vymalováno. Tady je to slepý, tamhle je to slepý. Tady to taky zazdím. Snad to pochopím. Tak, Enderman doufám už drhnul někam. Já si tady můžu vesele vyrobit. Pochodně. No. Uf, takže co teď? Teďka půjdu tudy, tam ale jsem už byl, tady jsem koukal dolů a proč jsem se vrátil? Fuj, tajbl! Ježišmarja, mě chtějí zabít. Ani mi nic nedal za ty nervy. Fuj. No, aspoň se pomstím na tomhle, tady tudy se jde domů. Tady tudy jsem šel do slepa, tak proč jsem to nezazdil? To bylo moc krátký. Zazděno, zazděno, takže já jdu. A teoreticky bych mohl tohle celý zazdít, ne? Ještě jednou to projdu. A tady je východ, já to nemůžu zazdít. Protože to někam vede. A ještě mrtvola mu schořela. To jsem to viděl. To jsem viděl něco jako diamanty, že tady problesklo. To se mi asi zdálo, ale... Můžu podívat se, můžu takhle kousek. Na jakým jsem úrovni? Na diamantový. Nějaký vidiny. Pak to tady máme. Tam je železo. Kostlivec tady někde chrastí. A to je mi celkem jedno. Tohle je slepý. A tady to nikam vede? Nebo to nikam nevede? To jede někam furt dokola, tady je zase ten pavouk, ale já ho hledat nebudu, ten tam je někde samotný. Patně než to, nebo ho fakt najdu. Dobře, já ho najdu. Pavouku, si děláš srandu. A hele, tam se nebyl, aspoň k ničemu to bylo. Tak to byl hodný pavouk. Ne.
Ne, zase nic. Mě zajímalo, kde jsem to dával ty červené lampy. Tak tam bylo docela dobrý bludiště. Už jsem ani nechtěl pokračovat, protože jsem neviděl, ale ještě to najít. To je zajímavé. Tady je někde slimák. A evidentně tam nebude sám. Ne. A sakra. Zase musím vyplýtvat 4 navíc. To není dobrý. Zase nepřipravenost. Já nemám uhlí. Já nemám nic, tak tady musím dělat jako menší. Menší základnu. Železo. No, to je dobrý, no, jak na kopu uhlí, když nemám krumpáč. Nemusím. Ještě, že mám dřevo. Tak, 1, 2, 3. Musím přiložit. No, ještě jedno. Mám na krumpy ho. Vystačí, ne? Tak. Krumpy. Hele. Jo, já jsem tam měl ještě jedno. Tak tohle si radši vemu, kdybych náhodou se už nevrátil. A já se teda vrátím. Jsou někde nade mnou nebo nalevo? Někde nahoře. Navíc jsem tam už byl. Kde je ten zombák? Ty řve pořád. Co to má být tohleto? Tak. Aha, nějaká děura. A. No, dobrý, no. Takže jsem zase tady. Zomba furt řve. A nevím, jestli se za ním mám vydávat. Zařvi. No, nechci hledat. Jdu pryč. Uhlí jsem chtěl. A zase, když tam řve, tak vytrvale. Mohl být někde. Zase v nějaký slepý uličce, která nikam nepovede.
Jo, dobře, přemluvil mě a ho najdu. Najdu ho a zabiju ho. Tak, kde seš? Slyším v hlavě, to znamená, že buď nade mnou nebo pode mnou. Asi teda. Se mi zdá, že ho slyším dál. Sakra, tady toho uhlí je. Zkusím to tudy. Tady to řve hodně. Tady to řve ještě víc. Nalevo. Tady jo. Co to je za blbost? No jo. Něco tady je. No, tak to bylo opravdu. Opravdu super. Já jsem to říkal, že tady bude něco slepýho. Úplně na nic. To bylo asi zas divné, jak to vede. Vede to někam. Takže se ještě někam vydám. Ale moc mě to tady jako nepřesvědčuje. Ale jo, nějaký železo tady najdu, ale já chci tam do těch neproskoumaných míst. V životě nenajdu. Tady je něco tmavého dole, tam bych se mohl podívat, kde se slepí. Malý zomba. Ha, něco tmavého. Creeper, já jsem tě viděl. Nedělej, že tady nejsi. Když tady moc dobře seš. Ne, to je zase slepý. Proč? Proč já? Cože? Ne, žádný železo. Škoda. Tohle si tady exemplárně zazdím. Prosím, ať to není slepý, ať to není slepý, ať to není slepý. A ať to nevede někam, kde už jsem byl. To jsem zapomněl dodat. No, ale já jsem tamhle nebyl, ale bude to slepý stejně. Vlastně, když se to tak veme, tak všechny chodby jsou slepý. Vždycky se narazí někam nakonec. Jenže tohle je jaká ta blbá slepota, kurňa. Člověk jde. Je to menší, menší, až je to úplně na prd. No, tak tady to můžu takhle zazdít veselé. Taky vlastně nikam nevede. Co je tady? Taká chodbička. Do slepa. Zazdít. Celý zazdít. Tady, takže tady to můžu taky zazdít. Tak, tady už jsem to zazdil. Tudy jsem přišel. Tady tou bránou, že bych šel. Je to možný. Pospátku to vypadá jinak.
Ale tři. Tři světla. To něco znamená. Že jsem chtěl jít tam, nebo ne? Nebo sem, tady to vypadá proskoumaně a tam to vypadá tmavě. Co pak to tady? No nic, vydám se tamhle do tmy. Já jsem si chtěl ale vyrobit víc krumpáčů. No, třeba ještě cestou narazím zpátky na ten... Ten krafťák a pec. Slepý, jasně, jako vždy. Ježišmarja. Já tam ale stejně půjdu. Tady to jenom zazdím. To, že tam půjdu, neznamená, že tam spadnu. No, možná jo, no. Se tam třeba nějak slanit. Jistě. No. A teď už si to trošku pamatuju. Tady jak nic nebylo. Takže tady to zazdíme. Tady. Blbej, blbej. Hihihi. Dej to sem. Když už to tady dobrovolně vyvrhnul. Co to tady za cesty divný? Osvětlený a nepřístupný. Kažte, asi ta důlní slepice. A jsem... tady je ta moje orientační kostka. A já jsem se chtěl podívat tam. Moment. Vajíčko. Tady za to rozsvítím. Důlní slepice. Pojď sem. Mezi oči. Co? Tohle je slepý, už zase kostlivec. Někde je rachta. Takže tohle je celý, není to celý slepý, to je to, že můžu jít tudy. Jo, takže já jdu tam na to moje rozcestí. To je to moje ponechaný zlato tady. Tady to rozcestí, spíš takový chaos. Bych řekl. Tudy jsem přišel, takže... To označím. Podívám se sem. Teď budu zazdívat, jak tak se mi zdá. No jo. Tak, zazděno. Tamhle to zatmu. Prostě tma. Proč je to tady takhle neschůdný?
Takže teďka můžu někam. Takže třeba vydám se sem. Sakra. Se asi ztratím. Slepý, zazdím. Tamhle je zazděná tma, ale takže tam nemusím. Tak co je tady? Asi 50 cest na všechny strany. Vemu to tudy. Se podívám dolů do té díry, to jsem přišel asi zase sem. A tady je co? Počkat, tohle vypadá jako zazděný. Jo, je to tak. Takže tohle je zazděný a tady to zazděný není, takže to někam vede. A tady můžu chodit furt do kolekci. Jsem ještě nebyl. Slepý. Slepý i tam. Takže tohle bude velká zazděná věc. A tady je díra, sem bych mohl spadnout, takže já to zazdím takhle. Což to zazdím i tady, ať to tady nedělá bordel. Tak. Ale možná by bylo efektivnější najít nějakou jinou jeskyni, než tady hledat nějaký neobjevený kousky. Asi jo, asi to bude lepší. To není zazděný. Tohle, tady jsem to zazděl právě. Když půjdu tudy, tak co? Tak spadnu někam a zase půjdu dokola furt. Jsou ty moje schody. Tam je železo. No ještě jednou bych to mohl zkusit. I když nevím, kudy jsem se odsaď dostal k tomu. Tohle je slepý. K tomu orientačnímu bodu. Už jsem tady zazděl 150. Tohle slepý není. Ale mohl bych to nějak zadělat, abych se tady vyznal. Takže jak to mám? Mám zadělat takovouhle věc? Tak a teďka... Teďka to tady zazdím. No, nevím, jestli to poznám teda, to zazdím radši úplně. Tak. Jsem hledal toho kostlivce, nebo co to bylo. Tohle je slepý, tady je jediná cesta. A to sem. Tohle je zazděný. A myslím, že to už v životě nenajdu. To je zazděný, jsem si to nevšiml. Aha. Tady se porozhlídnu zvenku.
tady pěkná plocha, ale na prd. Asi se vydám k domovu. To bude mnohem zajímavější. A hele, našel jsem něco užitečného. Se vypál. Ano, to už mi stačí. Ne, dělalo by mi to tady bordel. Tak, vyrobím další krumpáč. Seš. Takhle. Do zásoby. Ještě bych se mohl podívat tady za to. To je takový bezpečný tady. Doufám, že mě to nezaleje. To nikam nevede, jo. Si dělají srandu. Tady riskuju život. Pryč, pryč, pryč. Pryč a domů. Ještě to vemu tady jinudy. Já tě slyším, kostlivče. Domů, chci domů. To bych mohl zazdít, kdybych měl čím. Proč to nemám v ruce? Vždyť já tam mám 28 šutrů. Znám moc dobře. A jí projdu uličkou. A dál nevím. Dál tady můžu chodit dokola. Já chci domů. Voda. A vždycky takový podezření si nevěřit, že jsem to tam zazdil právem. Šel dolů. Jo, tady jsem se díval, proč jsou ty. Tři za sebou. Teď zase projdu uličkou. Musím nahoru. Nahoru musím, tudy ne. Jo, takhle nahoru. Dolů ne. Jsem přehlít něco zazděnýho. Jo, takhle. Jsem předtím vyšel tudy. Au. No a už jsem zase tady. O můj bože. Ne, tudy ne. Že já to vemu rovně nahoru. Zkoušej to na mě, Kosťo. On to na mě zkouší. Sakra, to je cest. Už si připravím.
připravu krumpáč, že se vykopu někam do... Všechny cesty vedou tady k tomu. To ji nám prostě nevede. Ale tudy jsem někam došel. Tady jsem... Jsem asi někde jinde, když jsem měl být u té vody. Pomoc. Tady. Jsem takhle vyléz. Ale tady spadnu se zpátky. To jsem přece ale nespadl, ne? No, asi jo. Já nechci vylíst někde ve oceánu ze spoda. Se ještě utopím, ztratím 27 levelů. Kostlivec a pavouk. Já budu muset najít. To jen tak nenajdu, ty jsou daleko někde. Ani nevím, na jaký straně. Jde nahoře nebo dole, no. To, jak to mám poznat? Furt nevím. Teď jsou někde nalevo. Se nahoru. To mi teda řekněte. Ještě najdu tady toho pavouka s kostlivcem a pak jdu přímo nahoru. Ta láva tady nebezpečně bublá. No, tady seš. Čekal jsem něco nebezpečnějšího. Dobrý, dobrý. Ještě ten pavouk, ne? Kujo železa. Tam taky, ale tam nejdu. Ale to je něco jiného. Tam ten byl s pavoukem. Diamanty. No nic, no. Tak jdu nahoru. Nejdřív to vemu tady, co to bude nejschůdnějš, co nejvejš. Pak se budu muset, no asi, že bych to... Když tady je voda, tady je uhlí, železo teda. To není dobrý, že je tam voda. Nevyplavu tak hodně. Zase slyším v dálce toho pavouka. No aspoň se tam podívám. Poledne.
nevědu tak vysoko. To je moc. Sakra, sakra. Musím vzít kousek pěšo. No, to jsem teda zvědavý. Já jsem tady tak trošku ztracený. Tady jsem hledal pavouka. No, tak cestu tady k tomu najdu vždycky, no. Takže to už je zakletý. Tudy nechci jít, takže já půjdu tudy. Ale tady je to slepý, tudy nejdu. Zazdít. No, takže kudy mám jít, to mě teda opravdu zajímalo. Tudy já nechci jít. Tady by to mělo být teoreticky slepý. Tam chodím furt dokola. Musím taky trošku koukat nahoru, jestli není nějaká cesta. Mám dojem, že tudy jsem takhle přišel, takže tudy bych neměl jít. Tady je to slepý, už se na to dívám po 50. Takže jediná cesta je tudy, jo. Což je dolů. Tady něco vede někam. Taková nenápadná cestička. Ha. Tudy jsem šel. Co uvidím tady, když se podívám nahoru? Nic. Takže půjdu dál. To už zase vede dolů. Kdybych se tam odsaď vykopal nahoru. Třeba by to šlo. Proč je to tady takhle nedostupný? Tam chci. A se nemůžu stejně vykopat nahoru. Protože... musím vzít ty věci z té bedny. Já jsem se zpátky potom. Tady to vede nahoru, ale... ale jo. Ale tohle je slepý. Buď tam nebo tam. Tohle vede nahoru, zkusím tohle. Není to tato obíhačka. Tohle nemůže přece nikam víc, to mi neříkejte. No. Takže to nikam nevede a nikdo to nezazdí. Tady jsem to zazdil. Jediná cesta tudy. Se to leze dolů. A teď jsem tam, kam jsem chtěl dojít předtím. Tam v orientační bod. No, tohle bylo slepý, tady jsem to neměl. Ne, tady jsem nebyl teďka. Ještě. Tady jsem něco vykopával. Ale je to slepý stejně, no. Tamhle byla voda, aha. Takže tohle je veselé. Zazdím. A hele, pou. Ne. Sakra. No nic. Takže... tady jsem si postavil takhle cestu, že mám jít tam, že tudy jsem přišel. Ale když už jsem tady, tamhle vím, že nemám jít, tamhle vím, že nemám jít. Můžu
Víte, jedině sem, ale tudy jsem přišel teďka. A nebo tam. Já jsem šel, myslím, tamhle nahoru, že tam byla tma, takže se ještě podívám sem. Jenom tak nakouknu. Aha, a je to slepý, takže to rovnou můžu zazdít. Jo. A tudy to vede zpátky. Aspoň si to myslím. Tady přes hlínu. A já jsem tady chtěl zasadit tenhle strom. Úplně zbytečně. Tak. Aha. To znamená tohleto, kvátma tady, voda je tam. A tam už bych možná vyplaval, protože tohle je vejška. Ty, já jsem furt nějak nízko. Já jsem, nejsem schopný se dostat vejš. Puste mě ven. Slyším Kostu. Tady je to celý nějaký. No, tady jsou ty moje schody, tady jsem po 50. Kudy jsem došel sem. Ty jsou zase tyhle ty. To snad není možný. Vejška 27. Jsem musel přijít jedině tudy. Jinudy to nejde. Jsou všude zazděné věci. To jede tak hezky do kopce. Říká, že je to zazděný. Že je to slepý. No je to slepý, no. Tohle vede kam? Do slepa. Taky do slepa. Všechno je slepý. To vede prostě jednou jedinou cestou a chodím tady furt dokola. Že já jsem sem les. Už jsem zase tady. Ne, to nikam nevede. Zpátky. Když to nejde po dobrým, já tě slyším, pavouku. Já se nechci utopit. Teda opravdu ne. To zvládnu. A to zvládnu. Jo. Který to bude ten můj? Bych řekl, že tenhle, ten je větší.
byl docela daleko. Celou cestu prolíst až sem a tady vylíst nahoru. Cokra je to tady obšancovaný. A zmizel. To nebude tak jednoduchý. No, musím se s tím poprat. A prase jim nevadí, jo. Proč pořád jenom po mně jdou? Tak pojď blíž, ať za tebe mám zkušenosti. Už jsem z toho dostal hlad. Tak, teď vás tady vykosím všechny. Pojďte sem. Co tam děláš? Umři? Ne. Tak, co vy se tady perete? Vám to asi vysvětlím, jak se to má dělat. Ale jako... Ne. Pojď. Já se tady všechny pokosím. Ale kostlivec vzadu vystrkuje hlavu. Nevidíš, že mám práci? Hop, teď. Zase jde někdo otravovat. Tady člověk nemá chvíli klidu na zabíjení. No a teďka už on vylez, sakra. Už není taková zábava. Tak co, ještě někdo? Tamhle. Tak. Ježiš. Ježíš, vás tady je. Jak to zalomil. Dobrý, můžu si to tady pozbírat konečně. Maria. 28, ty to už mám skoro na knížku. Takový zraky, nech to mě. Co je tohle za ostrov? Nepřátelský. Dáme Enderman, ježiš, k němu radši nejdu. Špatný zkušenosti s tím posledním. No. Tady je nenápadnej teda. Věděl, kde mu hlava stojí. No. Tak. Co ty se tady raduješ? A tě umravním. No tady si člověk nezastaví. Se provraždím až do svítání. Maria, pomoc. Nesměj se, umři. No. Ještě něco. Schořte. Prase. Tamhle něco. Ale já jsem slyšel zombu. No, takže teďka bych se mohl podívat na ty koleje. Ježiš, ty než sem dojdeš. Jsi takový Jouda.
Takový veselý zombo. No. Má to za sebou. Takže teď se podívám na ty koleje.